Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního videa ze série Craft the World a my dneska budeme pokračovat tady společně s našimi trpaslíky v nějakém tom našem dolování a těžení a tak dále a tak dále. Rozhodně se máme na co těšit. Minule tady byla ta potvora obluda příšera a darovala nám stříbro, který jsem tady normálně pozbíral, týmu by na mě neútočili, takže bez problému. Jediné, co na mě útočilo, tak jsou ti orci, co tady jsou třeba tenhle ten a tak dále, a tady ty na mě neutočili, takže pohoda. Jinak jsem mu tady zkusil dát něco méně ceného než železo, svítí to oranžově, nevím, jestli to je dobře nebo jestli to je špatně. To uvidíme v nejbližší době. On píše něco o nějakých cenných dárech, no tak jsem na to zvědavý, jak se mu to bude líbit sičákovi. Tak, tady jsme našli naleziště uhlí, no. Opravdě jako, uhlí je fajn, ale potřebujeme v tuto chvíli trošku víc železa. Aby jsme si udělali nějaký železný nástroje. Jinak já už doufám, že už tam pro tu jednu trpaslici už tady budeme mít výbavu hotovou. Ano, máme. Chtělo by to prostě aspoň ty železní krumpíky jim udělat, no. I když ty vlastně udělat klidně asi i... A já pak udělám rovno asi stýlový. To je škoda plitvat to železo na to. Tak. Co je vlastně tohleto za ty žebříky? Jsem ještě ani nevyzkoušel. Dřevo z toho je jenom, jo, a myslím, že z toho bude nějaký styl nebo něco. Dobře, taky v tom, nevím, jestli tady v té mapě, nebo vůbec všeobecně do hry přidali stýlový žebříky, který přidávají komfort, což je úplně super, že už tam nebudou ty ošklivý železný, co jsme měli doteď. Teda železný, dřevěný, samozřejmě jsem chtěl říct, a že tam budeme mít i ty železný, že to vypadá docela pěkně. Tak dělejte ale, makejte, makejte, kluci. A holky. No jasně. A to na tom stropě prostě nechte být, že jo? To tam není důležitý. Hlavně vykopejte to pod sebou, abyste potom na tom stropě tam na to nedošahli. No naštěstí to udělali, super. Tady máme nějakou knížečku. A tady jsme se někam prokopili, kam se dnes dostali. What the f? Nějaký poklad? A hlídá ho drak. Tak jo lidi, otázka na vás. Jak je ten drak silnej? Myslím si, že to je velmi, velmi důležitá otázka. Jak je ten drak silnej? Zabiju ho teďko, nebo mám počkat na nějaký lepší nástroje? Kdo to hrál? Rád si nechám poradit. Já bych řekl, tak si to savenu. A zkusíme to, ale tady jsou autosavey, že jo? Tady to nemůžu sejvnout, pak si to loadnout kam chci. Hlavně tady u něj dost železa, což by docela jako popravdě to železo bodlo, jo? Hodně by to železo bodlo. Tak, uděláme ještě průzkum tady na tu stranu. Zase uhlí. OK, uhlí je kámoš. Vím, že jsem to už několikrát říkal, že uhlí je kámoš. Ale zase až takovýhle kámoše nechci. Já chci spíš jako kámoše, třeba taky kámoše jako železo. Jo, tady taky všude uhlí, uhlí, uhlí. A železo u draka, fajn, tyjo. Když tady pod tím drakem bychom to železo čistě teoreticky vykopat i asi i... Mohli. To nebude problém pod tím drakem vykopat, ale tam u něj nevykopu, že jo? Hoh, železo! Lidi, železo, železo, lalalala. Ty jsou jehličky, ty taky budou třeba. Tak, kolik máme vůbec postelí? 6 a máme 9 trpaslíků, to je docela problém. Vykraftíme dřevěnou postel, z té dřevěné postele potom vykraftíme palandy. Uděláme takhle, samozřejmě zase došlo dřevo nečekaně. Kdo by to byl řek? Prostě tady v té mapě mám hrozně velký problém se dřevem, ale už. No jasně. Jsem se malem prokopal k brabencům zase.
Proč vždycky to železo něco hlídá? Brabenci, drák, orkové, když tamhle dole taky dost železa koukám. Jo, tam je toho dost, tam se prokopeme. Možná se nějaký trumbera zabije pádem zase, jako vždycky. Tak hele, všichni domů povinně. No, to jsem zvedal, jak tam jako slezeš dolů. Zase rozbiješ kokos. Tak potom uděláme portál, ale já chci teďkom prostě spacifikovat na jednom místě. O, tady je železa, pojďte se na to lidi. Tak jo, fajn, myslím, že železnou krizi jsme právě zažehnali. Aspoň teda prozatím, neříkejme hop, ale aspoň prozatím teda. Na pavouky se podíváme určitě příště, nebo na mravence, nebo co to je. Nebo příště, někdy příště, takhle spíš. Úplně se mi je nechce zabíjet zatím. Jsou to sice XP, ale teďko by mě asi docela ještě naklepali. Nerad bych zase přišel o nějakého trpaslíka, asi chci trošku polevlit ty trpaslíky, tak já ne, furt o ně jenom přicházet. No, tak tohle už je super. Já si myslím, že rovnou můžeme nějakému trpaslíkovi nechat tady udělat trošičku stýlu. Že takové železa asi bude docela dost. A myslím, že v uhlí taky mít nouzi nebudeme. Našel jsme docela dobrou žílu teďkon, to se musí nechat. O, tady toho uhlí. Bože, na této mapě je snad jenom uhlí. A se vždycky kouknu kamkoliv, tak všude vždycky prostě samý uhlí. Tady dole ještě další železo koukám. Haha, super. A taky docela velký naleziště to vypadá. Velmi pěkně. Tak, necháme to dokopat, pošleme domů. Všichni domů. Nahoře. Šplhej ty, šplhoune, honem. Jestli zase spadneš. Šikovná holka. Tak, prý nemají jídlo, říkají. No fakt, že ne, mě fakt nekecali. Nemají jídlo. Tak, očkej, něco jim tady ještě uvaříme z těch houbiček. Uděláme jim teď si nějakou houbičkovou polívku. A budeme potřebovat nějaký stromy. Máme tady kouzelný les. Z toho by něco být mohlo. Není z toho nějak extrémně moc, ale aspoň něco. A já bych chtěl ještě zkusit vycraftit nějaký tyhle ty potvory. Ať máme nějakou tu aspoň trošku obranu připravenou. Prkna málo prken, dáme tam takhle teda prkna. A steel se vyrábí, OK. Co vůbec tohle? No, to se mě připravené jídlo, aha. Tak, teďkon ty palandy vycraftíme konečně. Tu postel jsem tam rozebral, ano, rozebral. Tadečkej, craft, to byly tady palandy, jo. Jo, na ty potřebujeme ty prkna, který nemám zrovna aktuálně. A na prkna potřebujeme dřevo, který aktuálně zrovna nemám. Takže chvilku honem, makáme. Ty prkna ale by mohly jít trošku rychlejc. Viděl jsem dobře, že tady dělala prkna, to zase byl vizuální bug, že jo. Ale doufám, že to byl jenom vizuální bug asi, nebo jsem slepej. Když to si dělala prkna právě tady, ne? Tak, uděláme asi patro ještě ložniční dole? Teď otázka. No, nevím. Tak, tady se jedna vyrábí. Jo, hele, už nám stoupá komfort, lidi. Už máme 51. Je velmi dobře, velmi dobré. Tady se mi tady moc nelíbí. Proč tam roste jenom na tom jednom bloku? To roste na kameni jenom, myslím, jak to je možný. Asi jo. Počkej.
Jsem zvědavý, jestli to roste jenom na kameni nebo ne. Haha. Ty mi to všechno snědli už, ne? Jsou potvory? Tak, lístečku ještě máme asi dost, ne, no jasně. Uděláme spoustu salátu jim tady. A hlavně bychom možná mohli udělat ten lepší stůl, ten větší. A tohle se vyjde kulový. Tady, large table. A to se třeba akorát prkná. Prkna budou hned. A dáme sem ten větší stůl. Já bych ho dal tady na druhou stranu možná. Ne, tam dáme druhý campfire potom, nebo nějaký na to vaření. To bude vypadat dobře, to bude vypadat cool. No tak, ty prkná honem, lemry lenivý. Tak, nějakou manu ještě máme, tak se ještě asi uděláme les. Ať máme dostatek dřeva. Tam potěžíme lístečky. A tady máme taky nějaký strom. Nebo strom, no. Nevím, co to je. Houbičky? Ale co je? Tohle nemám tucha. Něco porostlý houbičkama. Budem tomu říkat něco porostlý houbičkama. Tak. Ten velký strom, strom, stůl. Tak. Velký stůl potřebuji udělat. Dáme se ho zatím semhle. Tak. Tady máme další věž. Super, super. Ještě tady dáme jednu potom. Máme na ní ty. Nemáme na ní tintenons. Henten onen bazmek hřebíky. Tak, super. Ještě pak tady dáme jednu a bude to úplně cool jak svině. Kdybychom budeme muset rozšířit trošku výrobu a... Bouřka. Fajn. Co jsem chtěl říct? Jo, že budeme muset rozšířit výrobu a přidat určitě tady tu jednu věc a ještě aspoň jeden workbench možná. Nevím, nevím, ještě uvidíme. Tady bych to rozšířil možná takhle ještě doprava. Možná bys tam mohla vejít ta postel patrová ještě, co? No jasné. A potřebujeme ještě vycraftit palandy. Kdy máme ty palandy? Tady. Tak. Je fajn, že ty palandy se kraftí instantně, to se mi líbí. Ten stůl už někdo jako udělá, nebo co? Jo, na to byly třeba ty prkna. Který jsem spotřeboval teďkom právě na ty palandy. Fajn. Tak, každopádně ložnici máme teďkom pro 10 trpaslíků, takže máme ještě rezervu do dalšího levelu tady, což je super. Než přijde 10. trpoň. A ona jich celkem stejně bude jenom asi nejspíš 12, možná se dostaneme na 13. Takže když tak ještě tady potom uděláme o kousek dále ložnici, no. Je dobrý hlavně, že to mají blízko nahoru, když se něco děje. Kam jdeš? Jo, ha, tam je prkno ještě jedno. OK, OK. Tak, jak jsme na tom vůbec s kamením? Kamen nějaký máme, to je dobrý. Tak, teď bych ještě něco dal tady přetavit na steel. A ještě jedno si kliknem, tak. Ať taví. Tavič elektrárensky, to byl vlastně topič, pardon. Schválně, napište mi do komentáře, kde jste slyšeli něco o nějakým topiči elektrárenském, z čeho to je, nebo odkud to pochází, nebo si chápete, co myslím. Po případě, kdo to napsal, by mě taky zajímalo. Jestli víte, kdo to napsal, to je dobrá otázka. Tak, já teda si rovnou ještě zaměstnám teda tyhle ty trumbery. Já vím, že nemáš jídlo, počkej, za chvíli jídlo bude. Šup. A jde tam stůl. A dáme tam, nebudu to dělat CTRL klik a udělám to tak, že to tam takhle naklikám.
A je to samozřejmě z toho důvodu, aby tam měli od všeho něco, aby nenadávali, že už to jíst nechtějí, že jo. Tak, super, krásně vám to jde, kluci a holky. Ještě to nahoře. Tak, dobrý. Teď tady můžeme udělat další dvě patra takhle. Tyjo, to je brigáda. Podívejte se na to. Taková briguška. To nechtěl bych dělat brigušku takhle s krumpáčem někde v tom. V podzemí. Ježiši Kriste, nějaký červ je tady zase. Umlaďte o toho červa, bídnýho. Šup. Chtělo by to už taky ty nůše udělat, co, ty kokso. Ještě ani jeden nemá nůši. Máme nějaký provázky? Provázky moc nemáme, no. Chtělo by to vlnu. Vlna byla z nějakých příšer, z jakých? Tady z týhletý příšery byla vlna. A ne z čeho byla vlna, myslím, že tady z té příšery. No z čeho jinýho, že jo, asi. Tak, to ještě vykupem železo. Tak co, je z toho vlna nebo ne? Bože, ty než to pokácíš tou sekirečkou, tak ten portál skončí. Jelej, mať honem. To mě zajímá, jestli to odnosí nebo ne. Ten zase nějaký trpaslík pak stopro zůstane. Tady nám skončil portál, koukám, co, kluci? Nevím, kam tam jako šplháte, ale je vám jasný, že tudy se ven domů nedostanete. Že tam je zeď, jo? Je vám to jasný. Tak hlavně, že to víte. Nevíte to. To je to nene tohle prostě. To si fakt dělá srandu. OK, uděláme to takhle. Jsem to říkal, že tam zůstanou. Vy jste mi nevěřili. Tak, prosím, všechny portály, které kde mám povodvíraný, takhle zavřeme. Kde nemají co dělat. Tak, můžeme pokračovat, prosím, děkuji. Tak, tady můžeme pokračovat v těženíčku. A nahoře bychom taky měli pokračovat trošku v tom progresu. Máme tady tyhle ty bagy, na ty je potřeba rope. To jsou ty větší bagy, že jo, tohle to už. Ty nejmenší byly někde tady na začátku. Jo. Počkej, na ty je třeba stejně. Ne, na ty je třeba totiž dřeva, tady na ty už prkná, jasně. Necháme si udělat pár prken, OK, pohoda. A teď mě zajímá, jestli tam máme, jo, byla z toho ta vlna. To mě zajímalo, jestli tykom proti mě něco bude mít, když mu tady budu vraždit kámoše. Ne, ten šaman opravdu mě na mě neutočí, pokud na ně neutočím já. Jo, pokud na toho šamana neutočím já, on na mě taky neutočí. To je velmi dobrá zkušenost, kterou je dobré vědět. Tak, potřebujeme ty zvířata s tou vlnou. Dáme nahoře, jsou dvě, hele. A je tady zároveň nějaký vlkodlak, nebo co to je. Tohle počká. Ne, počká, dobře. Už tady zase někdy zůstali prostě, ty vole. Protože tady se mě samozřejmě zase zapomněl dát portál chudákům. On jim skončil. To odnosí akorát uhlí. Tady vím, že tady je uhlí, dobře, necháme ho tady. Ať to hlavně odnosí a... Teď potřebujeme tam nahoře nějak fungovat.
Ježiši, přichází noc. Teď ti ptáci jsou otravný. Ježiši, kde se co to je za potvoru? Nějaký vlkodlakoň. Jo, z toho jsou vajíčka, super. Tak pojď, teď už nejseš takový hrdina, co? No, to nedává takový damage, to umátí sama. Banzai! Jsme prostě frajeři, ty trpaslice. Banzai! Co je tohle? Kde je hnízdo těch ptáků? Aha! Fajn, dobrý. Co z toho vypadne? Doufám něco cool. Vejce. Aspoň budeme mít na vaření. Super. Tak, povinni domů. Ještě tady nějaký suroviny jsou. Dojde pro ně někdo? Tak. Teď doufám, že už máme dost těch dost provázků vlny, aby jsme mohli udělat provázky. Takže tak. A můžeme teď teda udělat nějaký ty bagy. Za prvý ty bagy uděláme a rozšíříme si tím, co teď potřebujeme zkoumat. A hlavně za druhý budeme mít větší nosnost trpaslíků a to je přesně to, co my chceme, protože oni nám plýtvají hrozně moc portál, protože portál, vlastně když s ním projde trpaslík, tak se ten čas zkracuje rychlejc, jo, já nevím, o 5 sekund, o 10, bych kecal. Uděláme jako 4 zatím a ještě si přiděláme nějaký prkený prkna. Tak, a ještě co bych mohl na závěr dílu udělat, než vás vypnu, tak bych chtěl ještě udělat to, že si tady natěžíme nějaký dřevo. Já vám děkuji za to, že jste se dívali na toto video, mějte se hrozně moc fajnově, budu se na vás těšit u některého z dalších dílů ze série Craft the World. No a zatím čau a ahoj. Jo, a nezapomeňte mi napsat do komentářů nějaký krásný komentář, jak se vám tato série líbí, nelíbí, co byste zlepšili, nezlepšili. Tak zatím čauky, ahoj.